Dead Rails bez vlaku. A já si jdu nakoupit potřebné věci a jak vyjdu, tak dám natáčení, prostě vám dám vědět. Pardon, doufám, že najdu nějakýho koně se sedlem, to by se hrozně hodilo. A nebo třeba nějakou farmu, to by bylo úžasný, hej. Kůň bych mohl najít, no. Nebo unicorna. Tohle video natáčí asi tak po 10. Doufám, že se mi to povede. A jestli byste chtěli podobné videa, tak mi dejte vědět lajkem a odběrem. Nebo jestli byste chtěli pokračovat v téhle sérii. Ty koně. Doufám, že tam bude jednorožec. Pokusím se asi jednoho chytnout, kdybych našel sedlo, ale počítám si, že se mi nepovede chytnout. Jak se znám. Kdyby tam byl jednorožec, počkat, tam je bílý kůň, ale to asi nevypadá jak jednorožec. Počkat. Říkej, že to je jednorožec. Ach jo, to není jednorožec. Tak nic. Tohle z toho bude šemík. Dovedu ho k tomu kameni a se sekne a chytnu ho. Tak, sek. To bude koň, šemík. Šemík je podle mě dobrý jméno na koně. Teďka nemůžu stopnout, protože by to asi se nějak pokazilo. To lovení koně. Yes. Co? Tím kamenem se dá projít. No tak nic, stopnu to. Se těším, jak dojdu k němu, protože budu mít šemíka a tak tam budou nějaké dobré věci. Tak já to stopnu a jak tam dojdu, tak to odstopnu. On prostě zmizel. Ach jo. Tak nic, no. Jdem zabít nějaký pár zombíků. A jdem do baráku. Měl bych si ochočit vlka třeba. Tohle je taková rada, že takhle se dá hitovat a neuberává nic. Oh. To si bandáž pro jistotu. Musím si to celé nějak pověznout. Tohle se ale docela hodí, ne? Že ne? Si vezmu nějaký zombíky. Jo, další. Gold bar, yes. To by taky šlo. Taky. Potom to vytřídím podle toho, jak budu potřebovat. Tak přečkám noc a pak vám dám vědět. Baráku mohlo by tam být dobrý věci. Kovbojové. To nemám fakt rád. Nemám potřebí, s něma nic mít.
Minule jsem na ně umřel, takže tak nějak. Trošku mě děsí teda. Mám respekt k ním. Bandáže a hodně. Tak já vyndám si saku. Potřební věci, protřídím to, se říká. Tak tohle vezmu, tyhle dvě. Kdy bylo to zlato? Neříkej, že se mi despawnovalo zlato. A. Store. Vezmeme tohle. A bandáže hezky do inventáře. Nikdy nevíte, kdy potřebujete bandáž. A store. Pick up. Store. Jde se dál. Já mám vidět, jak má najdu něco zajímavého. Kolik kilometrů? Kostel. Aha, no, město. Nebo to není město? Kdyby je to město, to nechci s tím mít nic společného asi. Stopro. Tak obejdu to a dám vám vědět pak. Hoří to. Ty shořel. Tak pojď přes tohle. No tak to jsem mrtvý. Tak čus.